Teď tady mám informaci pro všechny vážní fanoušky Xiaomi, protože pokud si chcete trošku vylepšit váš Xiaomi telefon, mohlo by se vám líbit funkce, která je v MIUI 12. Není to úplně ve všech verzích, musíte si přepnout region do Indie, na Indii, ale samozřejmě potom v nastavení, když si to dáte naspátek, tak ta funkce vám zůstane. No a je to funkce, kdy si můžete změnit, dá se říct, téma vašeho telefonu, dá se říct design, není to pouze domovská obrazovka, ale je to celkový opravdu design telefonu, co se týče notifikačního centra, nějakých notifikací, ale třeba i nastavení těch témat, respektive, no témat, můžeme to říkat témata, tak je hodně. Xiaomi Planet tak tady vybral pár nejhezčích, jako první tady vybírá Brave V12, který je takovej trošku minimalistický, hezký. Máme tady Dark Mode, Majestic Dark, který taky můžete vyzkoušet. Ten už se mi osobně moc tak nelíbí, ty ikonky na mě působí trošičku zastaralé, není to úplně ono. Tady možná něco pro hráče, taková trošku gaming tematika. Pak tady máme Future Light V12, ten taky vypadá relativně pěkně, i když ten první Brave se mi stejně líbil úplně nejvíc. A pak tady máme Space Star, ten taky vypadá hezky, pokus na nějakou jednoduchost ikonek, jednobarevné ikonky, takže to taky vypadá pěkně. A pokud teda máte Xiaomi telefon, máte MIUI 12, konkrétně MIUI 12.1.3, tak no, pravděpodobně to půjde i na trošku starších, jenom kluci tady píšou, že to testovali na tomhle operačním systému. Tak si jenom zkuste nastavit region na Indii a nastavení by se to tam měli najít, asi pod názvem Motivy, nebo respektive Teams. Uvidíte a vyzkoušejte, klidně mi Vojto nebo ostatní dejte vědět, co na to říkáte.